Čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry World of Warships, u kterého vás vítám. A dneska, jak vidíte, máme už konečně trošku jinou loď, než na kterou jsme zvyklí. A to je loď Cleveland, což je šestý týr křižníku americké výroby. A je to samozřejmě nástupce Omahy. A máme tady ještě jednu změnu v dnešním let's play. A jak pravděpodobně z názvu poznáte, dneska se bude jednat o takzvaný hodnocený bitvy. Nebo respektive pravděpodobně něco jako například Ranked Ray v LOLku, anebo třeba v CSku kompeťáky. Prostě to bude hodnocený. Každopádně, už teda do hry jsme na mapě Průliv, kde proti nám stojí 3 šestý a zbytek jsou pátý týry. Trochu se divím, protože mi se sem zpětkou nešlo dostat do těch hodnocených bitev. Každopádně jsou tady. A tohle je moje úplně první hodnocená bitva, jak jsem zvedal, jak to bude vypadat. Vůbec jsem šojn, jak se to tak nějakým způsobem hraje. Vypadá to, že jdem do té Ačkový zóny, někdo tam bliká, takže asi se tam vydáme. Logicky. Jinak ty, co potom mám tady? Počkat. Zvyšuje intenzitu protiletadlové palby. Skvěle, snižuje přesnost útoku nepřátelských bombardérů a torpedových bombardérů. Super, to by se mohlo hodit to téčko. A potom tady máme klasicky stíhačku jednu. Jo. Katapultovaný stíhač, jasně. Tak to je klasika, tak jsme to trošku ošahali nějaký základní věci na Clevelandu, ale opravdu nechápu, jak se sem ty pětky dostaly, protože já vím, že se sem dal dostat až na šestým nebo sedmým týru. No nic se mám teďka řešit. Každopádně my teda plujeme do té Ačkový zóny, vypadá to, že plujeme tak nějak všichni pohromadě. Já možná trošku zpomalím, ať jdem opravdu po kupě, ať tam nevletím sám jako nějaký ocásek. Tady našel spotra bude dělat tady náš torpédoborec. Každopádně jsme zase trošku zvýšili tu naší úroveň, protože od lamení na amatérský úrovni jsme přešli do lamení a kazení her našim spoluhráčům už na hodnocený úrovni. Tak, kluci jedete, vy se šouráte tyho za mnou půl hodiny. Tyjo, divím se, že je tady tak málo lodí. No, uvidíme, jestli tak bude nastálo, nebo jestli se to bude třeba nějak měnit. Každopádně zatím nikde nikdo, až se tomu divím. Zase, co bych na druhou stranu chtěl, když je tady celkem nějakých, kolik jich tam je, 7, to je celkem 14 lodí. Přičemž my plujeme jako jeden velký šik, kromě táhle, jako jeden velký shit tady plujeme, kromě táhle Poláka. Tak, a jedem teda do té Ačkový capzone, vypadá to, že ji kepneme beztrestně, že by to mělo být snad v klidu. A poklidně, doufejme v to. Tak já to možná vím trošku víc doleva to zalomím, ať to opravdu jenom tak okrajově, i když... Já tam vletím normálně, ať máme aspoň nějaký ten, ať máme aspoň nějaký bonus za pomoc při obsazení základny. To není úplně tak špatný plán, hlavně my jsou v C-čku, my jsou totiž v C-čku, to je jasný. Takže my jsme se víceméně akorát minuli, to je vlastně všechno, co se stalo. Dobrý den. Jste daleko a brzdi. Kámo, brzdi, tomu se nevyhnu, to letí přímo na mě. Shit. No aspoň tuhletý jo, ale tuhletý už ne. To nebylo pěkný. Jak to, že jako jedle kopr a jak to, že na mě vidí, já na ně nevidím. Já tu loď mám vůbec vylepšenou, to bude možná ten důvod. Každopádně nevypadá to snad úplně dobře momentálně. Tak Ačka zóna je naše, každopádně. My jsme při capture nepomohli, tak kluci poplujte, já potřebuji tady pomoc, protože já jsem docela v loji. Protože já na ně nedostřelím a to pro mě není vůbec dobrá zpráva. Kromě... Kde je? Tady je. Kromě tebe, kámo. Tohle se ale obávám, že nepojde do něj. Tak ještě jsem tam měnil tu rychlost, protože tady připlouvají nějaký torpéda. A možná bych plul v tom svým předcházejícím kurzu, že by to dopadlo se mnou hůř, než je to se mnou momentálně, tak co? Pojďte, nějaký hity chci. Jo, něco tam padlo a máme zase pomoc při obsazení základny, já to pošlu dozadu. To už tam nepadne, tak na 90% to nemá nárok tam víceméně padnout, ale tak za zkoušku člověk nic nedá. Tyjo, tady ten náš křižník se toho nebojí, ten to tam docela vytahnul, teda týpek. No moc jsme to zatím neudělali, zatím máme jeden hit a pomoc při obsazení základny, tak doufám, že to nějak rozšíří ta naše vlivnost v téhle bitvě, nebo náš vliv v téhle bitvě. Tak, tady mi týpek zmizel, oni jsou stejně ještě daleko na mě, takže mi to nevadí, že je nevidím. Tak potřebujeme blíž. Trošku mi štve, že tady nejsou torpéda, že ty torpéda jsou superový v tom, když se člověk dostane k nepřátelské lodi blíž, než by chtěl. Takže vlastně tím může nepřátelé zaskočit, protože ne každý ví, že tam ty torpéda jsou. Dobře naši, už zničili tady nepřátelského torpédoborce. Ale mě opravdu deptá, že já opravdu zatím nejsem nějakým zásadním přínosem pro náš tým, respektive vůbec žádným, že jo, zatím. Tak počkej, já to budu muset hrát trošku jako s tím, začít hrát trošku částečně jako kdybych hrál s bitevkou, protože ty děla se otáčí relativně pomalu, tady máme torpédo, to bychom měli v pohodě zvládnout. To je v cajku, všechno nás mine. Tak. Super. Tak. Začíná kipovat Bčko.
Začínáme kepovat Bčko, my už jsme tady jednou začali, ale bohužel se nám to nepořádalo dokončit, tebe jsem viděl pozdě, zbytečně pozdě. Tam mohly být naše hity, tam mohlo padnout pár hitů tady. Ale on za chvilku půjde na druhý straně, že to snad nebude nějaký zásadnější problém. Tak, shit. To nebylo od nich pěkný. Tohle vůbec od nich nebylo pěkný, to se vůbec nelíbí, co mi dělají teďka. Tak takhle. Aspoň nějaký hity tam musíme dát prostě. Proč fokusujou mě vocasové jedni? 7 hitů, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, ještě něco by to chtěl si připsat. Musíme to nadílovat, co to jenom dá. Super, další dva, no, čekal jsem teda trošku víc od toho. To si musíme říct, no, tak tady už nic. Torpéda, torpéda, torpéda. Shit, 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 shit. Ale v cajku, zastavil jsem včas. A tady. Máme nepřátelskýho torpédoborce a myslím si, že ten by měl dostat. Yes, yes, tři. Tři tam padly, to jde, to jde. Tři ty do torpédoborce se cení, protože ten vydrží opravdu málo a každý hit je na něm zná, tak uvidíme, jestli tam něco tady padne. Třeba jsem to už spíš tak jakože pokus omyl, protože tam nebylo žádný předsazení a padly čtyři. Čtyři, to jsem nečekal, super. Jo, 2-2, 2-2 na smrti a tenhle borec je pro nás jde na blízko, tenhle borec je pro nás jde na blízko. No, budeme muset manévrovat, budeme muset manévrovat, milí diváci. A nebude to vůbec jednoduchý. A teď brzy, a teď brzy, a teď brzy, a zpětnej chod. Na max, na max, na max, na max, na max. Tady nemáš dávku. Tak couvej, couvej, couvej. Druhá strana, druhá strana, druhá strana, zničte ho, zničte ho, zničte ho. A teď dopředu, teď dopředu, teď dopředu. Yes, zničili jsme ho, ale my jsme tak strašně tuhý, tak hrozně moc tuhý, ne, ne. Ta smrt jak se blíží, neodvratně, tyjo, no. Nakonec jsme aspoň ten jeden kill si na naše konto připsali, zničili jsme toho, paradoxně někdo zničil nás. A dali jsme si 33, což je teda hodně chabý, tohle byla nepovedená bitva, protože mě hitovali hned od začátku. A dali mi strašný koper, každopádně i tak jsme aspoň 4x někoho zapálili, 3x jsme něco poškodili. A jak jsem teda už zmiňoval, jednu loď jsme potopili, což je samozřejmě ten nejzákladnější, nebo nejpodstatnější ukazatel pro nás momentálně. Tak, já jsem se lekl, jak na tom bude, protože z tohoto hulí jako z něčeho jiného normálně. Tak, 3v3, já teďka přemýšlím, jestli byty budeme dokoukávat, ale asi ne, asi ne, asi mi to přijde zbytečný. Ale vypadá to jako na celkem vyrovnanou bitvu, já určitě počkám na závěrečnou zprávu a stýsám se vám ozvu a potom si dáme další hodnocenou bitvu. Doufujeme, že ještě s lepším výsledkem, než byla tahle. Tak, bitvu jsme vyhráli a máme tady poněkud zvláštní hodnocení nebo něco nového, co jsme ještě společně neviděli. A máme tady výsledek hodnocené bitvy, šťastná bitva, nějakou hvězdu. Hvězda si udělali za vítězství, hvězdu ztratíte po porážce či remíze. Tak teď trošku nechápu, že tady jednu jakože nemám a jednu mám, tak nevím, jestli mi dostal nebo ne, jakože máme tady nezvratný 22, což něco znamená, takže víceméně si z tohohle nic nenášíme zavřít. A jak jsem říkal, bitvu jsme vyhráli, naše to nakonec uhráli na body, my jsme tady obdrželi teda 92 350 stříbrných, 1614 zkušeností a 81 volných zkušeností, tady máte ještě jednou závěrečný shrnutí našich úspěchů v této bitvě. A my jdeme zpět do přístavu a já jsem zapomněl jednu věc, kterou jsem chtěl udělat. A to sice, že jsem si tu loď chtěl nalakovat, jen co zjistím, kde se to dělá. Jen co zjistím, kde se to dělá, tyjo. Počkejte, dejte mi chviličku, vnější vzhled, tady to je. Vnější vzhled a co pas si tam nahodíme? Počkej, já potřebuji to, co zhoršuje tu přesnost. Tohle, přesně tohle potřebuji. Koupit a namontovat. A yes. Za 12 000. To si myslím, že nám neuškodí. Tak super, to by bylo. A my se podíváme do druhé hodnocení bitvy. Doufujeme, že se nám podaří ještě líp než ta první. Tak, máme tady druhou bitvu s naším Clevelandem, kde jsme tentokrát na linii zlomu, což je mapa, kterou známe. Průliv se nejsem plně jistý, jestli znám nebo neznám. Teďka, když tak nad tím přemýšlím, každopádně jsou tady 4 6. týry, 3 5. týry. Na každé straně jeden torpédoborec, 4 křižníky a 2 bitevky. Tak, a tady nebyl nikdo, kdo by se nějakým způsobem ujal. Obsaďte oblast B, nás někdo posílá, ok, tak rozumím. Tak jdeme na oblast B. Čím se tady dají vůbec ty příkazy? Počkat, to bych rád přišel, hele, jo, takhle. Potvrzuji, F5, potvrzuji kamaráde, potvrzuji. Tak super, napojeme na Bčkovou zónu. Jdeme, aby to někoho bloknul. Já se zase otočím na tu jednu stranu ty dělat, potom to neděláme na poslední chvíli. Kam paplujete? Dobrý. Tak musím se dát pozor na to, aby mě zase nezačal ostřelovat z dálky, protože to byla zbytečná chyba.
A dostali jsme strašnou damage ještě vlastně předtím, než se nám podařilo cokoliv udělat, nebo než jsme vůbec měli nepřátelé v dohledu. Já jsem je poplul trošku pomališ, ať tam nejsme jako první z našich. Ať tam když tak mám nějaký cover. Tak. Jasně, já chápu, že to chceš kepovat. Já tě jako rozumím, ale trošku se bojím. Abych pravdu řekl. Tak. Čekaj, co tam je? Fuso, dva Clevelandy. Blbý je, že tu loď mám v základu zatím. To je prostě špatný, protože samozřejmě, když potkám Clevelanda, který je trošku vytuněný. Má na tom nějaký spoiler a takové věci. Ne, samozřejmě, pokud potkám Clevelanda, který má nějaký ten periskop a má nějaký ten zvýšený dohled a tak dále, tak prostě jsem ve značné nevýhodě. Mně se nechci úplně tady tím úzkým průplavem, jakože, no, ale už to jsem asi šmiknu, protože bych to těžko otáčel mimo ten ostrov. Oh shit, dobrý den. No a zase potkám tři lodě prostě proti sobě. Nic, já to jsem asi do toho ostrovu hold napálím, možná to vyberu, možná ne, těžko říct, každý asi to bude lepší a jednodušší řešení, než kdybych tady zůstal takhle. Tak doufujeme, že jim tam něco padne, my jsme dostali jeden hit, naštěstí ne úplně nějaký zásadní, nic nám nepoškodili a nic zásadního se nám nestalo, dostali jsme žádnou damage dokonce, ale byl tam hit, ne, podle mě jsem dobře koukal teda, no nevadí, to je jedno. Tak a tady máme pana torpédoborce, pan torpédoborec. Se nám tady objevil Bčkové cap zóně. Že by někam sem, pane torpedoborče, to je moc málo, viď? To je moc málo na tebe. Že to potřebaš někam sem možná, klidně. Zkusíme to sem, jestli nezmění kurz. Trošku vejš. Tak, a uvidíme. Uvidíme, jestli nám poštěstí vypadá to, že by mohlo. Ne, on to stočil pryč od nás, to je had. To je had a zloduch. Já to pošlu úplně do háje prostě, on sám bez nech kličkovat. Tak doufujeme, že do toho vpluje. A my se refokusneme na tady křižníka Omahu. To je nás ideální terč. Nižší týr než my a vlastně i s tím naším nevytuněným vybavením bychom ho mohli skrounout trošku. Ačkoliv teda tyto předsazení bylo úplně dementní. Tak, teď by to mohlo být snad trošku lepší, ale stejně je to špatný. Stejně ho chce víc doleva ještě. Pan Omaha zlobí. Tak šup, nabíjej. Teď už za sebe je moc velký, ne? No jasně, to bylo úplně jasný. Hned jak jsem to vystřelil, tak mi to došlo, že jsem si předsadil moc. Já jsem prostě ocas. Ale tohle už tam padne. Tohle už tam musí padnout. Za sebe Matez dorážeč, ne? Tak co, dorazím ho nebo ne? Ne, nedorazím. Nevadí. Oh shit, tady je ostrov. Dorazil jsem ho? Já ho zničil, no tak jsem ho dorazil, no prej. To ani nevím jak, teda asi nějaký dodatečný poškození tím plamenem, který splál na jeho palubě. A my zase vedeme. Dvě zničené lodě ku jedný naší. Ve náš prospěch, tak já tady už to musím někam obeplout, teď už tady nic jiného nevymyslím. Tak a mrkneme se tam na ně zase, teď ale bohužel nám skape náš Cleveland, což je docela velká ztráta, protože je to šestý týr. A oni mají zničenou dvě pětky, přičemž všem budeme mít pětku a šestku, tady pro mě brzo už je po něm. Už je po něm bohužel pro nás a jsou v mém dostřelu, jsou, aspoň že tak. Co pak ty kluku šatáte ale vzadu, tam to už nepadne, tady lepší se fokusnou jako tady. Tak co, nepředsadil se na té moc? Je to bitevka, pluje pomalu, tohle mohlo být OK. Jo, vypadá to dobře. Tak to nepadá dobře, já jsem třeba po tý blíž. Mi trošku nedošlo, no, uznávám. Ale tohle bude moc malý předsazení, předsazuju dneska nějak špatně. Dneska nějak nemám odhad. Hle, jak to zrovna padne, no já jsem mé ocas. A minulo to. Ale přece z něj nebylo špatný ve finále, to zdáleno, co se... Toč to. Jediné, co jsem neodhad, byla ta vzdálenost, nebo nevím, jestli vystřel špatně dělal, tak uvidíme, jestli teďka padne, vypadalo to, že se tam stáčí. Tady nepřátelská kocápka. Super, 4. 5 dokonce. 5 a jedno zapálení, takže celkově už máme 16 hitů na našem kontě, což není ještě moc. Ale bohužel prohráváme zatím. Aspoň v současnosti. Tak ta nepřátelská bitevka, která by si zasloužila trošku strestat. Tak, ty on vypadá skoro, jako kdyby stál. Já to také pošlu, uvidíme, zjistíme kam to poletí, už byla poslední šance, kdy jsem to mohl poslat. A... Nestojí, pluje, tyjo. Pardál jeden. Nevadí. Pojďme se mrknout trošku blíž, to už nás nemusí zajímat. Pan křižník a my se refokusneme na další lodě, ty vzadu, na ty bitevky. Možná to křižníka bych stále ještě mohl podívat rychle. Zběžně. Tak šup, otáčej to. Někam sem. Co, ty popleš rychle. Tak co, hitnem tě nebo tě nehitnem? Kámo, vypadá to možná, že i jo. Že by tam něco padnout mohlo.
3, 4, 5, 6, 8. Wow, tak to jsem nečekal. To jsem nečekal, ještě zabrzím tady. Ale stejně jsem dostal brutální kopr teda od něj. To dobře vodat. Tak super, dalších 7 hitů na našem kontě, už jich máme 29. Teda ta loď střílí hodně přesně, tyjo, když už to dobře odhadnu. To předsazení tak střílí hodně přesně. Tak já mám ještě jednu dávku a pom to proces točím doprava, jsme to teda zkusíme, doufám, že by mohl předsadit špatně. Někam před nás, že by to mohlo zmást a vypadá to, že to je docela reálný. No, ale aspoň části jsem se vyhnul. A teď jsem dostal zase brutální kopert, jo. No, to je to nejpá dobře. Tady to vůbec nejpá dobře. Jestli mi to nelíbí, nelíbí se mi to, nelíbí. Škoda těch do toho ostrova. Ale přece jenom jich tam chytne 7. Tak super, pojď, nabíjej, láduj to tam. On zastavuje. A zase to rozjel, to je parchant. Takový parchant, no a ta bitevka dá strašný kopr, ale strašný. Ta mi dá strašný dardy. A tady ještě další křižník ke všemu, tyjo, tady člověk, aby čuměl na všechny strany, ne asi. Ještě navíc jsem s tou bitevkou nemíří špatně. Na rozdíl ode mě, který tam mine 50 000 střel. Ten jezdí tam dopředu a dozadu víceméně, tomu stačí. Tak to bych už měl být snad teďka momentálně v cajku, i když ne na dlouho. No jasně, to bylo vlastně, že po mně pojede ten frajer. Ale nám tady popluje ještě spoza ostrova borec s křižníkem, takže ještě nějaký ty bychom udělat mohli. Ale tahle by to vypadá špatně, Tak co, popluješ? Jo, ty už jsi tady. Ty už jsi tady. Ne, fuck. Jeď. Je to docela neobratný teda ta loď, momentálně. Uvidíme, jak to bude vypadat, až ji trošku asi ještě vylepšíme. Tak, ship is on fire, už by neměla být, doufám teda, aspoň jsem to teda se snažil opravit a vypadá to, že je po nás. Bohužel je po nás a tahle by to vypadá, že bude brzo prohraná. Ačkoliv se nám podařilo jednu loď teda vyžrat. Pětkrát jsme jako zapálili a dali jsme si 88 hitů, vypadá to bohužel v prohranou bitvu. Na náš účet, vzhledem tomu, že tady náš fuso stojí a nevím vůbec, jestli něco dělá týpek. Kill žádný nemá, dělal namířený má, ale stojí na místě, když se mi nic nedělá, takže to vypadá jako jasná prohra. Každopádně já sám ozvu ze závěrečné zprávy a mrkneme se, jak to nakonec dopadlo. Tak trochu podle mě očekávání hvězda, kterou jsme v první bitvě získali, nám hned zmizela po téhle prohře a my zůstáváme tady víceméně na základu. Když máme zavřít, tak viděli jsme si 85 000 stříbrných, 500 zkušeností, 25 volných zkušeností, 88 hitů, jedna zničená loď, pětkrát zapálená. To je výsledek téhle bitvy, kterou jsme bohužel prohráli, ačkoliv je to škoda, nedal se s touhle bitvou nic moc dělat, protože ten fuso kousal úplně brutálně. Každopádně mám strašně moc děkuji za zhodnocení dnešního let's play, věřím, že vás bavil, pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělejte, já budu strašně moc rád. Link na stažení téhle skvělé hry máte v popisku videa a já věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Warships a nebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeji hezký zbytek dne a mějte se fajn. Čau.